Ahoj, co je? Co jsi tady dělal? Kde se flákáš? Teď jsi vyplavil celý kvartír! Jak si to ty hajzlíku představuješ? Na čem jsme se dohodli? Pojď sem! Ty jsi na tohle to vydělal, že to můžeš ničit? Pojď sem, ti říkám! Tato ne! Tohle jsem ti trpěl, dokáž jsi byl normální! To jsou moje! To je mi, kamaráde, úplně jedno! Jedno je mi to! Není na tebe! Prosím tě! Co mi z tebe bylo? Tati, ne! Když to nepůjde, porozím! Tak to půjde! Ne! Pozrím! Já od zítřka dělám 2 dny v Sokolově. Ty se odsaď nehneš a budeš makat jako šroub. A jestli ne, potáhneš baráku! Já se s tebou znát nebudu, kamaráde!